Dneska máme na programu poslední vyučování a v pondělí poslední Skype, takže věřím, že to bude dobré. A dnešní vyučování asi nebudu zase tolik natahovat, mě dám zase dvě praktické aktivity a doufám, že to celé sfouknem do hodinky nebo hodinky a čtvrt. A dnešní téma je učedník nebo kdo je učedník a já si to vezmu jenom po těch otázkách, už to nebudu úplně hrotit. Takže díky moc, že jste to vydrželi až do teďka, že jste tu byli, že jste to vyučování nějak střebávali, zpracovávali, tak si toho vážím a pojďme klidně si projít ty otázky jednu po druhý. A první otázka je, proč Ježíšovi stačili dva učedníci na každé místo a město a odpověď je podle mě v tom, že oni znali prostě Ducha Božího. Že oni věděli, že oni jsou chrámem Ducha Svatého a že Duch Svatý v nich dělal svoje skutky a že jejich představa o křesťanství a pojetí křesťanství byla úplně jiná než naše. A můžeme to vidět na Filipovi, když přišel do Samaří, nebo Pavel s Barnabášem, když přišli do Derbe nebo do Listry, do dalších měst, že biblický pojetí toho, kdo je učedník, je úplně za naše představy. A tak vás chci pozbudit, ať se modlíme, ať máme srdce v modlitbách, protože kde je náš poklad, tam bude naše srdce. A jestli naše poklady jsou tu u pozemských věcí, tak jasně, že naše srdce je u nich. Ale jestli chceme vidět víc nebeských, potřebujeme změnit svůj poklad. Můžeme potřebovat investovat do jiných věcí, do Božího království. Potřebujeme investovat, já říkám, dávajte desátky nebo tak. Říkám prostě investujte do Božího království, ať vaše peněženka je Boží peněženka, změní se váš poklad, budete mít na srdci Boží věci, takhle to také dělám a čím víc dávám, tím víc jsem prostě pohlcený Božíma věcma, Božím královstvím. A další otázka je, co znamená, že dávání je v srdci křesťanství. Když se zamyslíte nad tím, tak celé křesťanství je postavené na dávání. Teď nemyslím jenom finance, ale to taky. Ale když si to uvědomíte, tak prostě, co je uzdravení? Vy dáváte život lidem. Co je proroctví? Vy dáváte prostě, zase dáváte něco, uvolňujete něco. Když vyučujete, co dáváte, zase dáváte prostě do těch lidí díku sebe. A v čem je učednictví celkově je, že vy investujete do druhých lidí. A zase je to o dávání. Je to o dávání, že prostě křesťanství je úplně opak sobectví. A to je, o čem je tenhle svět, je o sobectví. Lidi jsou zaměřený na sebe, ale máme být zaměřený na Boha a na lidi. Naplňovat každou jejich potřebu, vzývat Otce tomhle světu. A my čerpáme od Otce, ale lidi mají čerpat prostě od nás a skrze Božího ducha. A tak vás chci pozbudit, zaměřte se na to, ať nejste sebestředný, ale ať dáváte kus sebe do druhých lidí. A třetí otázka, proč je potřeba, abych byl konatelem Božího slova? Pověď je jednoduchá, abyste nebyli podvedeni. Pojďme se na to podívat do Bible. Několik pasáží vezmeme. Vezmeme první z Jakuba, z první kapitoly. 1.22. A tam se píše, buďte však těmi, kdo slovo činí, nebuďte pouze posluchači, kteří klamou sami sebe. Že vidíme, potřebujeme konat Boží slovo, abychom neklamali sami sebe. A to slovíčko slovo je v originále logos. To znamená psaný slovo Boží, to znamená, že nepotřebujete nějaké speciální vedení nebo speciální zjevení do věcí. Stačí vzít to slovo, které vidíte a konat na základě jeho. Jako George Miller prostě zjistil, že Bůh chce, aby jsme se starali o sirotky a vdovy. Je to tak napsané v Jakubově v první kapitole, pár veršů před tímhle. A založil siročinec a neříkal, já jsem neměl žádný vedení, měl jsem Boží slovo a to mě vedlo, že jo. Začal jsem konat na základě slova a Bůh se na tomu přiznal a prostě zaopatřoval skrze mě ty sirotky. Takže konejme slovo, všechno, co jste tady slyšeli, konejte, dejte to do praxe. A dál se píše, neboť je-li někdo posluchačem slova a ne tím, kdo je činí, ten se podobá muži, který v zrcadle pozoruje svou přirozenou tvář. Podíval se totiž na sebe a odešel a hned zapomněl, jaký byl.
Kdo se však zahledí do dokonalého zákona svobody a vytrvá, kdo se nestane zapomnětlivým posluchačem, nýbrž činitelem skutku, ten bude blahoslavený ve svém jednání. Takže, jestli chceme být blahoslavený ve svém jednání, potřebujeme konat Boží slovo. Jestli chceme být moudrým mužem, potřebujeme konat to slovo. A to je důležitý. To je důležitý. A to vidíme v dnešní době, že lidi, kteří jen tak chodí do sboru nebo tak, tak najednou jsou vystrašení z koronaviru. Proč? Protože oni nejsou zvyklí konat Boží slovo. Když jenom posloucháte učenictví online nebo jenom chodíte do sboru, to nejste konatel, jste posluchač. Konatel jste v ten moment, když na základě toho Božího slova, které čtete v Bibli, jednáte. Další pasáž k tomu můžeme vzít Matoušovi 7, když se mluví o dvou stavitelích. A Ježíš tam mluví prostě 3 kapitoly kázání a tady končí ho a říká, každý, kdo slyší tato má slova a činí je, dobré si to přečíst, Matouš 5, 6, 7, a činí je, bude tedy podoben muži prozíravému, který postavil svůj dům na skále. Takže kdo postavil dům na skále, kdo slyší slovo a činí ho. A spadl déšť a přihnali se vody a zaduli větry a udeřili na ten dům, ale nezřítil se, neboť byl založen na skále. A každý, kdo slyší tato má slova a nečiní je, bude podoben muži pošetilému, který postavil svůj dům na písku. Že vidíme, že ty další prostě slyšeli to slovo, takže oba to slyšeli, ale oni podle toho nekonali a jim to spadlo. A spadl déšť a přihnali se vody a zaduli větry a udeřili na ten dům a zřítil se a jeho pád byl velký. Takže ty okolnosti byly pro oba stejný. Ale, a oba poslouchali slovo, ale rozdíl byl v tom, kdo konal slovo. Takže konat slovo dělá rozdíl, jak vás si pozbudit, konejte Boží slovo. Můžeme vzít další pasáž a teď doufám, že to najdu rychle. A mluví o tom vejít úzkými dveřmi. A vidíme, že a procházel města a vesnicemi, to je Lukáš 13, 22 a dál, učil a pokračoval cestě do Jeruzaléma. Kdo si mu řekl, pane, je jen málo těch, kteří jsou zachraňováni? On jim řekl, usilujte vejít úzkými dveřmi, neboť mnozí, pravím vám, se budou snažit vejít, ale nebudou schopni. V tu chvíli, kdyby hospodář vstal a zavřel dveře, aby byste zůstali stát venku a začali tlouci na dveře a říkat, pane, otevři nám, on vám odpoví, neznám vás a nevím, odkud jste. Tehdy začnete říkat, jedli jsme s tebou a i pili na našich ulicích. I pili a na našich ulicích si učil. On vám řekne, neznám vás a nevím, odkud jste. Odstupte ode mne všichni činitelé nepravosti. Tam bude pláč a skřípení zubů. Až spatříte Abrahama, Izáka a Jakuba, všechny proroky v Božím království, ale vás vyženou ven. A přijdou mnozí od východu i západu, od severu i jihu a budou stolovat v Božím království. A hle, jsou poslední, kteří budou první a jsou první, kteří budou poslední. Takže tu vidíme, že tyhle lidi, ty, kteří se snažili vejít úzkýma dveřma a nebyli schopni, to nejsou lidi, kteří nejsou nutně spát, jakoby, kteří nechodí do sboru nebo tak. Vidíme, že to jsou lidi, kteří poslouchali Ježíše, kteří s ním měli vztah, kteří prostě ho s ním pili, jedli. A on říká, odstupte ode mne všichni činitelé nepravosti. Takže vidíme, že oni ale nežili tak, jak Ježíš říkal. Oni nežili podle toho slova. A potřebujeme uvidět, že my jsme narození z toho Božího slova. A že my potřebujeme podle něho žít. Protože to je naše nová přirozenost, je naše přirozená tvář. A možno vezmeme ještě jednu pasáž z Marka. A je to Marek 3:31 a dál. A tu přichází jeho matka a jeho bratři stojíce venku, dali ho zavolat. Kolem něho seděl zástup, říkali mu, hle, tvá matka a tvoji bratři a tvé sestry tě venku hledají. Odpověděl jim, kdo je má matka a moji bratři? A rozhlédl se po těch, kteří seděli v kruhu kolem něho a řekl, hle, má matka a moji bratři. Neboť kdo činí Boží vůli, to je můj bratr, má sestra i matka. Takže vidíme, že Ježíš říká, kdo je jeho bratr, kdo je jeho sestra, kdo je matka. Říká, kdo činí Boží vůli. Ne, kdo poslouchá Boží vůli. Ne ten, kdo si říká, že je spasený. Říká, kdo činí Boží vůli. A to je podle mě čas se zamyslet. Činíme Boží vůli?
Jsme posluchači nebo konatelé slova? Jsou opravdu Ježíšovo sourozenci? Jo, trochu to chci vás nabourat, protože evidentně Bible mluví o konání Boží vůle. Tak jsme mluvili o uzdravování, mluvili jsme o osvobozování, mluvili jsme o autoritě, jakou máme jako věřící, o pomáhání chudým, o činění učedníků. A potřebujeme se na tyhle věci zaměřit. Potřebujeme se na tyhle věci zaměřit. A další věc, co tu souvisí s tím, je, proč Ježíš mil učedníkům nohy. A to je věc v Janovi 13. kapitole. A můžeme to přečíst 13.1 a dál. Před velikonočním svátkem Ježíš věděl, že přišla jeho hodina, aby z tohoto světa přišel k Otci, protože miloval své, kteří byli ve světě, miloval je až do konce. Během večeře, když již ďábel vložil do srdce Judy Šimona Iskariotského, aby jej vydal, Ježíš vědom si toho, že mu Otec dal všechno do rukou a že od Boha vyšel a k Bohu odchází, vstal od večeře a odložil své šaty, vzal lněné plátno a přepásal se. Potom nalil do umyvadla vodu a začal učedníkům umývat nohy a utírat je plátnem, kterým byl přepásán. Přišel k Šimonovi Petrovi. Ten mu řekl, pane, ty mi chceš mít nohy? Ježíš mu odpověděl, co já činím, nevíš, potom však ty poznáš, to poznáš. Petr mu řekl, nikdy mi nebudeš mít nohy. Ježíš mu odpověděl, jestliže tě neumí, nemáš se mnou podíl. Šimon Petr mu řekl, pane, pak tedy nejen mé nohy, ale i ruce a hlavu. Ježíš mu řekl, kde vykoupá nepotřebuje, než nohy umít. Nebo tě celý čistý, i vy se čistí, ale ne všichni. Věděl totiž, kdo ho vydává. Proto řekl, ne všichni se čistí. Ježíš mu umyl nohy a vzal si své šaty. Opět zaujal místo u stolu a řekl jim, chápete, co jsem vám učinil? Vy mě nazýváte učitelem a pánem a dobře pravíte, jsem jím. A jestliže tedy já, pán a učitel, jsem vám umyl nohy, vy se máte navzájem umývat nohy. Dal jsem vám příklad, abyste i vy činili, co jsem já učinil vám. Amen, amen, pravím vám. Otrok není větší než jeho pán, ani apoštol větší než ten, kdo ho poslal. Jestliže toto víte, jste blahoslavení, budete-li to činit. A vidíme, zase říká, jste blahoslaveni nikdy, když to budete činit. Ne, když to o tom budete vědět, když to budete činit. A o čem tu mluví? Podle mě nemluví tu o tom, že si musíte nutně umývat teď navzájem nohy, ale mluví tu o tom, že učenictví je o tom, že vy, že prostě v církvi bratrství je tu společenství a že vyjdete s tím druhým a pozdvihujete ho a že jdete do těch jeho největších problémů, těžkostí a jste v tom s ním. Že se nevykašlete na lidi, ale vy táhnete nahoru, že jste tu pro ně, že jim sloužíte. Že jim prostě umejete to největší bahno života, kterým prošli. A to je další část učenictví. Já se potřebuji naučit být tu pro lidi. Nežít pro sebe, ale být nezištný a žít pro druhý. Takže proč Ježíš měl učeník mnohy? Aby nám dal příklad, co máme činit. Ne, co máme vědět, ale co máme činit. Takže to. Pět. Proč je vydanost důležitá? Proč je vydanost důležitá? Vydanost, věrnost. To je klíč. Potřebujeme být vydaný pánovi, věrný pánovi. A když si všimnete různých těch sektářských lidí, jako jsou krišňáci nebo jehovisti, oni jsou tomu úplně vydaný. A my křesťani jsme často laxní a potřebujeme to změnit, potřebujeme být taky vydaný a musíme to uvidět v písmu, o čem je vydanost. Jeden z prostě z lidí vydaných Bohu byl třeba Abraham a vidíme, že neodřekl Bohu svého syna a co Bůh udělal, Bůh nakonec dal svého syna za Abrahamovo potomstvo, což jsme my. A byli další lidi, kteří chápali vydanost Bohu na život a na smrt. Byl to Šadrak, Mešak a Abednego. A víme, že v Danielovi v 3. kapitole, že Nebukadnezar nechal postavit sochu a že chtěl, aby se jí klaněli a jim se moc nechtělo a on ho to rozčílilo. Je psaný 3.13 Daniel. Na to Nebukadnezar v hněvu a rozlícení poručil přivést Šadraka, Mešaka i Abednega. Oni muži byli hned předvedení před krále. Nebukadnezar promluvil a řekl jim, je to úmysl Šadraku, Méšaku a Abednego, že moje bohy neuctíváte a z té zlaté soše, kterou jsem dal postavit, se neklaníte? Jestli pak se teď připravení, že v čase, kdy uslyšíte hrát roh,
Spíšťal, luciter, liru, cymbál a orchestr, či jiný hudební nástroj. Padnete a budete se klanět té souše, kterou jsem vyrobil. Ale jestli se klanět nebudete, v tu hodinu budete uvrženi doprostřed rozpálené ohnivé pece. A kde je Bůh? Kde je Bůh, že by vás vysvobodil z mé ruky? Šadrak, Méšak i Abednego odpověděli a řekli, o, řekli králi, o, Nabukadnezare, na to my tobě nemusíme dávat žádnou odpověď. Je-li tomu tak, náš Bůh, jehož uctíváme, nás může vysvobodit z rozpálené ohnivé pece. Z tvé ruky, králi, nás vysvobodí. Ale i kdyby ne, znám buď tobě, králi, že tvé bohy uctívat nebudeme a té zlaté soše, kterou si dal postavit, se nebudeme klanět. Rázem Nabukadnezara naplnil hněv a výraz jeho tváře se vůči Šadrakovi, Méšakovi a Abednegovi změnil. I hned přikázal tu pec rozpálit 7x více, než ji obvykle rozpalovali. Pak udatným bojovníkům ze svého vojska přikázal, aby Šadraka, Méšaka a Abednega svázali, aby byli uvrženi do rozpálené ohnivé pece. A víte, že tam hodili a pak se tam s ním procházel někdo podobný andělovi, nebo synu člověka, nebo jak to je. Jo, nějakého syna bohu připomínal ten čtvrtý. Vidíme, že Šadrak, Méšak a Abednego říkali, prostě my tady budeme stát s naším bohem, i kdyby nás nezachránil. Stáli a jsou uvedeni v hrdinech víry Židům 11. Takže to nebyl projev nevíry, byl to projev víry, že byli věrní svému bohu. A další pasáž můžeme přečíst třeba z Abakuka, z 3. kapitoly. A vezmeme to od 16. verše 3. kapitoly Abakuk 3.16 a dál. Zaslechl jsem to a mé nitro se chvělo. Když jsem to uslyšel, mé rty se třásly, hnilova vešla do mých kostí. Třesu se tam, kde stojím, protože musím čekat do dne soužení, kdy přitáhne národ, jež na nás vtrhne. Takže prorok Abakuk věděl, že čeká zkáza Izrael a říká, i kdyby fíkovník nerozkvetl a na révě nebyla úroda, selhal výnos olivy a pole nevydal potravu, z ohrady zmizel bráv a ve stájích nebyl skot, já se budu radovat v Hospodinu, budu jásat v Bohu, který mě zachraňuje. Pánovník Hospodin je má síla, činí mé nohy podobné laní, dává mi kráčet po návrších. Dává mi kráčet po návrších. Že vidíme, že Abakuk se rozhodl být Bohu věrný, ať se děje cokoliv. Vidíme, že to, že se bude radovat v Hospodinu, že bude jásat v Bohu, který ho zachraňuje, že Hospodin jeho síla, že jeho nohy činí podobné laním, nohám laním, tak to bylo rozhodnutí jeho vůle, že takhle on se bude chovat a nebude se chovat jinak. Říká, i kdyby to bylo, kdyby okolnosti šly proti tomu, já se budu radovat ve svém Bohu. Takže to nebylo závislé od okolností, bylo to rozhodnutí jeho vůle. A potřebujeme to uvidět, potřebujeme se radovat z Boha v dobrých časech i ve zlech. Potřebujeme být věrný v dobrých časech i ve zlech. A chci se vás zeptat, co je vaše priorita? Práce, rodina, škola, nebo je to Bůh? A byl jsem v práci a normálně v auditu zavolala se mě tam ředitelka, že jestli chci skončit s uzdravováním nemocných, nebo jestli chci skončit v práci. Jsem řekl, jestli to rozmyslím a za 2 týdny jsem přišel a říká mi, hele, já se ty nemocný prostě modlit budu. Dal jsem nějaký svědectví, mluvil jsem s ní o Ježíši krátce a nakonec mě nevyhodila, ale viděl jsem prostě, musí něco v nás zemřít. Bůh musí být absolutní priorita, Ježíš musí být na prvním místě. Já vím, že některý z vás máte podobné svědectví a věřím, že Bůh se k tomu přiznává. Že nejsem jediný, kdo to takhle zažil, ale uvědomte si, když vy nemáte jasně srovnaný priority, je to vaše slabé místo a ďábel vás donutí skončit. Prostě musíte se překonat. Když jsem přišel do ČNB, náš vedoucí tam má nějaké zdravotní problémy a já jsem vnímal, že, nebo zástupce ředitele, já jsem vnímal, že musím před koncem zkušebky za ním dojít a modlit se za něho. Proč? Protože to ještě nemáte jistý, že vás tam nechají. A zase to prostě byl pro mě test, že já podám Boha na první místo a on se ke mně přizná a modlil jsem se za něho. No, že jsem tehdy nic nestalo, já nevím, nebo neříkal nic potom, ale každopádně my jsme mu protáhli a dali mi nakonec svou dobu neurčitou a tak, ale bylo to prostě pro mě osobně, že jsem vyvýšil Boha, dal jsem ho na první místo a věřím, že on se ke mně přiznává, ale musíte mít jasně srovnaný priority. Je psaný ve zjevení,
Že nemáme být sraby. Klidně si to přečtem. Pokud to najdu. Kdo vítězí, dostane toto jako dědictví. Budu mu bohem a on bude synem. Avšak bázliví, nevěřící ti, kdo propadají modlářské ohavnosti, vrahové, smilníci, kouzelníci, modloslužebníci a všichni lháři mají svůj díl v jezeře, které ohoří ohněm a sírou, což je smrt druhá. Takže vidíme, bázliví, ustrašení, mají podíl s nevěřícíma, s kouzelníkama, modloslužebníkama. Nemá být sravy. Říkám to na rovinu, jak to tu čtu, zjevení 21, 7 a 8. Prostě nebuďme sraby, mějme srovnaný priority. Bůh na prvním místě. Ne, že my jsme požehnaný a Bůh se o nás stará. Ne, Bůh je na prvním místě, on se o nás stará. Hledáme Boží království a všechno nám je přidaný. Takže tak, vydanost je důležitá. Jaký je význam večeře páně? Večeře páně je smlouva. Je to smlouva s Bohem. A jak už jsem zmínil Abrahama, je to smlouva na život a na smrt. Když dva lidi vstupují do manželství, znamená to, že jeden umírá sobě, druhý taky a mají novou identitu. Dva se stává jedním. Je psaný, že my jsme s pánem jeden duch, takže to, co platí ve fyzické oblasti mezi mužem a ženou, v duchovní oblasti platí mezi náma a Ježíšem, jsme spojeni. Měníme identitu. Když se uzavírá smlouva, Abraham se přejmenoval na Abrahama, Sáraj na Sáru. My jsme se přejmenovali na Boží děti podle ducha. Třeba chodit podle ducha, kým jsme jako duchovní bytosti. Ale změnila se nám identita a součástí smlouvy. Smlouva se v hebrejštině nebo z hebrejštiny nebo i z řečtiny je to přiložený buď to jako smlouva nebo jako závěť. A to jde v ruku v ruce. A vidíme, že smlouva a závěť jde v ruku v ruce. To znamená, že smlouvní strany museli zemřít. A Ježíš zemřel, to šlo do efekt, aby to mělo efekt. Ale my taky musíme zemřít. Zemřít hříchu. Jsme zemřeli hříchu, Pavel píše, zemřeli jsme tomuhle světu, zemřeli jsme tělu. Proč je to důležitý? Protože jedině v ten moment Boží život je na nás zjevený. Jedině v ten moment prostě přinášíme ovoce Bohu. A je to o tom zemřít. Že jsme mrtví a žije v nás Kristus a on žije skrze nás. A to je význam smlouvy. To je význam večeře páně. Zároveň, když za nás zemřel, my jsme povinni za něho položit život, když je třeba. Slovo svědek se překládá jako mart, nebo je v originále martis, mučení. To je skutky 1.8, přijmete moc ducha svatýho, takže jsme byli pokřtěni duchem svatým, nebo kdo jste pokřtěni duchem svatým, a budete mi svědky, skutky 1.8. A tam je martis. Prostě to je silné. Pojďme ještě se podívat na smlouvu. V krátkosti. A je to Genesis 15.1 a dál. Po těchto událostech se stalo k Abramovi ve vidění Hospodinovo slovo. Neboj se, Abrame, já jsem tvůj štít, tvá přehojná odměna. A ale Abram řekl, panovníku Hospodine, co mi chceš dát? Vždyť já odcházím bezdětný a nárok na můj dům bude mít damašský Eliezer. Abram ještě řekl, hle, nedal jsi mi potomka, a tak bude mým dědicem potomek mého domu. A hle, stalo se k němu Hospodinovo slovo, ten nebude tím dědicem, nýbrž ten, kdo vyjde z těch beder, bude tím dědicem. Vedl ho ven a řekl, jen pohleď na nebe a spočítej hvězdy, budeš li je moci spočítat. Řekl mu, tak bude tvoje potomstvo. Jej uvěřil Abraham Bohu a on mu to počítá za spravedlnost. A vidíme, dostal zaslíbení, uvěřil. Každý zaslíbení, který vidíme v Bibli, potřebuje mu uvěřit a on se nás začne pracovat, to Boží slovo, ale to už jsme mluvili. A to je správný postavení před Bohem. Takhle se Bohu budeme líbit, nebo se mu líbíme. A řekl mu, já jsem Hospodin, který tě vyvedl z chaldejského Úru, abych ti tuto zemi dal do vlastnictví. Odpověděl panovníku Hospodine, podle čeho poznám, že ji obdržím. I řekl mu, vezmi pro mne tříletou jalovici, tříletou kozu, tříletého berana a hrličku s holoubětem. Vzal tedy pro něho všechna tato zvířata rozpůl je a dal jednu jejich část naproti druhé. Ptáky nerozetnul. Dravci se slétali na mrtvoli, ale Abram je odháněl. Když zapadlo slunce, na Abrama padl hluboký spánek a hle padala na něho hrůza a veliká temnota. A Hospodin Abramovi řekl, s jistotou věc, že tvoje potomstvo bude cizincem v zemi, která nebude jejich a budou tam otročit budou pokořováni 400 let. Avšak národ, kterému budou otročit, budu soudit a potom vyjdou s velkým majetkem. A ty vejdeš ke svým otcům v pokoji, budeš pohřben v době stáří. A čtvrtá generace se sem navrátí, protože až potud nebude dovršena vina Emorejců.
Pak zapadlo slunce a nastal soumrak a hle, hořící pec a ohnivá pochodeň, která prošla mezi těmi díly. Forenden hospodin uzavřel s Abrahamem smlouvu slovy. Tvému potomstvu dám, respektive v originálním psaní dal jsem tuto zemi od egyptské řeky až tvé veliké řece, řece Eufratu, Kénice a tak dále. Že když se uzavírá smlouva, už je to dany. Uzdravení vám bylo dany. Spasení vám bylo dany. Bůh vám s Kristem daroval všechno. To je podstata smlouvy. Ale vidíme, ta smlouva bez prolití krve není odpuštění. Bez prolití krve se neuzavírá smlouva. Protože origin, nebo jakoby to je shed the covenant, jakoby rozetnout smlouvu. Je to prostě, jak když se zabíjí něco. O tom je podstata smlouvy. Jak jsem říkal, že my jsme zemřeli, Ježíš zemřel. Nová identita a tak. Ale vidíme, že on prostě rozabil tam teda nějaká ty zvířata. Že dravci se slétali na mrtvoly a Abraham je odháněl. A my potřebujeme, chápete to, že nevidíme některé věci. Uzdravení ve svém životě, nebo to, že by Bůh nějak zvlášť konal. To neznamená, že si to máme nechat ukrást. Naše úloha je odhánět. Odhánět ty ptáky od těch mrtvol. Odhánět je. A je to v oběti. Izajáš 53 říká, odpuštění, uzdravení v oběti Ježíše Krista. My potřebujeme naši mysl, teď to je o naši mysl, to ustanovit v sobě a odhánět všechny myšlenky, které se staví proti poznání Boha a nechat si ukrást to, co je v té smlouvě dané. Protože ten verš 18 říká, už to dál, už je to naše. Už je to naše, když to možno nevidíme. Ale Abraham dostal nakonec toho potomka. Zase byl vydaný Bohu, byl ho ochotný obětovat, na poslední chvíli ho Bůh zastavil. Ale potom vidíme, že Bůh sám dal svého syna. A jo, význam večeře páně, jeden za všechny, všichni za jednoho. Jako jeden zemřel, všichni jsme zemřeli a žijeme jemu. A musíme být připravený pro něho aj umřít. 7. Chci opravdu sloužit Božímu duchu? Nebo Ježíši Kristu? To je dobrá otázka. Myslíme to opravdu vážně? Já nemám rád lidi, kteří to nemyslí vážně. Nebo nemám rád lidi. Jsem se řekl špatně. Nerad pracuju s lidmi, kteří to nemyslí vážně. Takhle. Já nejsem nikoho pán. Ježíš je můj pán. Jsem jako každýho z vás. Není váš pastor pán. Ježíš je váš pán. Hlavou Krista je muž. A muž je hlavou ženy. Takže Ježíš je náš pán. Co zpovídáme jemu, nikdo se z vás nezodpovídá mě za věci. Ale jestli chceme něco udělat pro Boha, jsem tu pro vás. A jestli nechcete dělat pro Boha, jestli nechcete se stát konatelem, a jestli chcete být jenom posluchačem, je to váš deal. Je to váš deal, ale pro mě to není jakoby dobře využitý čas, že jo. Já mám nějaký směr, nějaký cíl, chci tady dělat pro Boha boží věci. Chci konat jeho vůle. A tak vás chci pozbudit, kdo se prošel tímhle kurzem. Mám tak na srdci, že bychom mohli zůstat nějak nadále v kontaktu, tak třeba napište, že máte zájem, že se vám to líbilo a že můžeme třeba jednou měsíčně si dát Skype všichni a prostě jak to jde a co se dá pro pána dělat na těch místech, kde jsme. Budeme rozjíždět prostě místnosti uzdravení po republice teďko přes léto na 3-4 místech aspoň. A jestli toho chcete třeba být součástí, nebo o tom aspoň vědět více, chcete, nebojte mi napsat. V létě máme 2-týdenní biblickou školu, Revival School, tu v Praze. To se chcete zúčastnit, napište mi, spát se bude po rodinách v Praze. Takže bude snad nějak spaní, jídlo zajištěný. A bude to 3 dny vyučování s evangelizacema, s prorockými modlitevníma večerama. Kde to prostě bude naživo, real. Bude 4denní road trip prostě, jen tak natvrdo, bez ničeho. Po českých městech, 3 dny budeme sloužit po sborech. Potom konference s Filipem Mazurem, s Taškem, Bubíkem, možná s Tyronem z Anglie, pokud teda bude moc dorazit. Myslím, že to bude dobrý čas, takže kdo chcete jít do věcí, to je nějaký prostor pro vás a co vytváříme. A samozřejmě jsou různý jiný prostory, co dělají jiný lidi. Ale jestli chcete být v kontaktu, napište mi, zůstáváme v kontaktu. A věřím, že pro Boha se dají dělat věci v téhle zemi i dneska. Ale že jestli chceme, aby se to pohlo, musíme být vydaný. Musí Bůh být na prvním místě, musíme mít srovnaný priority.
A evidentně každé probuzení přinášelo pronásledování. Zažil to Wesley, zažil to John Lake, zažili to moravští bratři. Zažil to William Booth. Vždycky tekla krev u toho. Byli pronásledovaní, ale byli vydaní až na smrt a nenechali se zastavit. Zažila to první církev konec konců. Tak buďme takový, buďme zmužili, žijeme pro Pána, ne pro sebe, ne pro tenhle svět. Tak to je z dnešní lekce, z poslední lekce všechno už. Vám žehnám Boží moudrostí, odvahou, rozvahou. Ať všechno, co sáhnete, se daří, ať jste jako Žalm jedna říká, jako muž zasazený u vody, že přináší ovoce ve svůj čas, nebo v každý čas. A mějte se na pozoru, buďte bdělí. Buďte bdělí, buďte střízliví. Ať konejte Boží vůle, žijte svatě, čistě, posvěceně pro Pána. Nenechte se zadusit tímhle světem, ale rozněcujte dar Boží v sobě.